Přátelé, sami vidíte, že Braník, to je pivo jedna radost. Přijďte ho ochutnat. Se mnou je tady sládek Libor Vávra. Dobrý den všem. Dobrý den přeju. Já bych vás rád všechny pozval na překrásně pohodový Braník do hospod, kde se čepuje. A ten seznam hospod najdete na našich internetových stránkách braník.cz. Pohodový Braníček, to je prostě úžasný pivo. Těšíme se a na zdraví. A dej Bůh štěstí. Braník. Pivo jedna radost.